Dobrý den, chtěl bych vás přivítat v nové grilovací sezóně, protože jaro už je za dveřmi. A naše firma Grill Centrum si pro vás jako každoročně připravila novinku. A tentokrát je to excelentní uruguajské stejkové maso. Od flangu po svíčkové, po ribeye stejky, hovězí zadní, které se perfektně hodí na tataráka. Přijďte k nám, přijďte ochutnat. A určitě sledujte naše videa, protože každý druh masa vám ukážeme s jiným receptem od profesionální kuchaře, jak se grilluje na našich grilech. Takže těšíme se na vás.